Kdyby tohleto, přísám Bohu, že je to bod ebautismus zakládaný na naprostý pravidě, kdyby tohleto totiž udělal Bureš, tak ho média rozsekají. Ale protože to, co teď budeme probírat, udělali vládní ministři za KDU, ČSL a ODS, tak je to samozřejmě všechno v pořádku a my bychom měli držet oba krok. Přátelé, na CNN Primo News měla probíhat velká diskuze, velký diskuzní pořad. Jo? A ten diskuzní pořad měl být i na téma zdražování. Ševčík, který je ekonomickým expertem hnutí Triklora a Robert Šlachta, předseda hnutí Přísaha, byli vyhozeni tři minuty před začátkem vysílání ze CNN Prima News, kteří měli sedět jakoby mezi diváky a to přímo na příkaz vládních úředníků ministra Jurečky a Kupky. Ti řekli, že nebudou odpovídat na jejich otázky a pokud tam budou, sami dva ministři odejdou ze studia. Ševčík situaci popsal následovně. Cituji. Už jsem seděl v sále a vysílání mělo začít zhruba za 3 až 4 minuty. V té chvíli za mnou a za panem Petříčkem a panem Šlachtou přišel pracovník televize, jestli s ním můžeme odejít mimo studio. Myslel jsem si, že si jdeme pro port nebo mikrofon. Odvedli nás do vedlejší místnosti, kde jsem zahlédl hlavní diskutující toho večera paní Alnu Šilerovou, pana Ragima Fialu, pana Mariana Jurečku a pana Markina Kupku. Ti to odkráčeli do sálu, ze kterého měli pořád vysílat. Nás odvedli do separátní místnosti a bylo nám sděleno, že pan Jurečka a pan Kupka nesouhlasí s tím, abychom jim položili dotazy. Pokud jim, panu Jurečkovi a panu Kupkovi, nebude vyhověno, takže odejdou ze studia. Tento požadavek nevznesla ani paní Šilerová, ani pan Fiala z SPD. Všichni nás to v ten obkamžik překvapilo a mě navíc i pobavilo. Tak oni už se opravdu bojí i otázek. Jo, přátelé, takže vláda České republiky, Uh, chodí do soukromé televize, kde doslova, doslova do písmene cenzuruje a dělá naprosté totalitní nátlaky na štáb soukromé televize, aby cenzurovali a zakazovali určité lidi, aby chodili do televize. Toto je vyjádření Roberta Šlachty. Vážení přátelé, přísaha odešla, přísahou odešla ze super debaty odešla z toho důvodu, že pět minut před zaháním debaty jsme byli vyzváni televizi Prima, že máme odejít, že koaliční ministři, pan Jovečka pan Kupka, nesouhlasí s tím, aby jsme položili otázku, aby jsme otázku mohli položit v televizi. Takže tím pádem jsme odešli. Vládník, vládní, politici, ministři se bojí toho, že jim někdo může položit otázku, bojí se lidí, bojí se toho, že ty otázky by na ně neuměli odpovědět, proto přísaha tam nebude a přísaha schází. Takže, abychom si to shrnuli, dva na sobě nezávislí svědci z konkurenčních hnutí, kteří se mezi sebou nemají rádi, tvrdí to též. To znamená, že to je naprosto 100% pravda. Ministři Kupka a Jurička jsou cenzuři, jsou to fašonci a nesnášejí jak názory, tak dokonce i dotazy. Vy si jich nesmíte ani zeptat, ani zeptat. Jako i ten blbej Putin, kdybyste se ho zeptali, tak by vám možná odpověděl a při by vás poslal do gulagu, ty vole. Ale tihleti předem dopředu řeknou se zdám nežádoucích osob a jim vyhověnou soukromou televizí. Upřímně teda, za mě nevím, co je horší. Jestli je horší to, že Jurečka s Kupkou přišli do studia a diktovali si koho, koho nebo kdo se jich smí ptát, a nebo jestli televize náhodou, televize CNN Prima News, neměla vystoupit do přímého přenosu a říct tohle, a tím pádem vyzvat tyto dva, ať odejdou ze studia a že nahradí ti dva z přísahy a triklóry, kteří jsou pro diskuzi a pro demokracii. Ale CNN Prima News, posledně to udělala i česká televize, v pořadu Máte slovo, ustoupili vládním požadavkům na cenzuru. Takže to je druhá vláda za sebou, která tady pořádá brutální cenzuru. Mimochodem, Česká televize se ohledně covidu taky jako nechovala moc dobře, protože když vládní úředník z Babišovy vlády totéž udělal na právníka hnutí Trikolora Jindřicha Rajchla, tak se to taky neřešilo. Ale tohle to je možná ještě daleko větší. Protože se jednalo o super debatu, která měla ještě větší sledovanost, než máte slovo. Jednalo se o třetího a čtvrtého nejvýraznějšího zástupce opozice, neparlamentní opozice, který tam byly. Vlastně nej, byly to nejvýraznější zástupci neparlamentní opozice, která tam byla. A ti byli zakázáni. A pak ti uh, Jurečka a Kupka řeknou, to si zvolila si jenom sama. Ano, ale na jejich příkaz, to samé jako s tím mazáním webů, to bylo taky soukromí firmy, ale na příkaz vládní úřadů. Takhle pracuje liberálně demokratická vláda, přátelé. Jinak to neumějí, protože oni fakt moc dobře vědí, že by neuměli na tyto otázky odpovědět.